Dobrý den. Dnes se nacházím v Nových Dvorech u Močerad, ve vesničce, která je vzdálená 10 km od Staňkova a 45 km od Plzně. A zde prodáváme chalupu s pozemkem o celkové ploše 1000 metrů čtverečních. Chalupa byla postavena v roce 1913 a v roce 2003 byla provedena přístavba a celková oprava původní části. V přístavbě se dnes nachází kuchyně a koupelna a v původní části jsou dvě ložnice a černá kuchyně. Chalupa má jedno podlaží, je částečně podsklepená a dále disponuje podkrovím, které je využívané pro spaní. Zajímavostí této stavby je tento sklep s klenbovým stropem. Součástí je samostatná, volně stojící zděná stodola a kolna. Hledáte-li místo k bydlení či k rekreaci na samém kraji obce a uvítáte-li stav chalupy připravené se ihned nastěhovat či ji využívat, zavolejte mi, anebo mi napište a já vám nemovitost ráda ukážu. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji jak prodej, tak financování hypotečním úvěrem. Budu se na vás těšit na prohlídce.